Go!
Mám zde informaci o počtu diváků, takže dnešní zápas sleduje 102 diváků. Děkujeme za účast.
Yeah.
Už má dost vytažený.
V 1. minutě dochází k dalšímu střídání mužstvu domácích. Číslem 7 odstoupil Honza Lhota a na hřiště ho nahradil číslem 9 Petr Sirotek. Yeah.
77. minutě došlo k dalšímu střídání mužstvu domácích. Odstoupil s číslem 10 Václav Lípa a s číslem 8 ho na hřišti nahradil Tomáš Nováček. Máš jí suní, vidíš to, jak jsi ji našel, vět?
84. minutě jsme viděli třetího góla v síti hostí a trefil se střídající hráč číslo 8 Tomáš Nováček. Konec! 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 Kon
88. minutě střídají také hosté. S číslem 16 odstoupil Pavel Leitermann a s číslem 14 ho na hřišti nahradil Stanislav Dojínek. Pokud ještě tohle terén pomalu, v klidu, tak dobře sudí. Tak po mně zabrečet, jinak by ti to písknu. Zeleno, bílo, zelený! Zeleno, bílo, zelený! Zeleno, bílo! Ty se paluješ sám!
mluvíš. No tak nestojí do něj. Takže konečným výsledkem 3-2 nám skončil zápas mezi Tatranem Sedlčany B a TJ Spartak Krožmitál. Na gólech se za domácí podíleli Václav Lípa, Matěj Bláha a Tomáš Nováček. Za hosty stříleli Petr Steinbauer a Pavel Leitermann. Dříve než se rozejdete, tak mi dovolte, abych vás pozval ještě na příští neděli, příští víkend, kdy hraje opět náš B tým, protože A tým v sobotu zajíždí do Českých Budějovic, jede se auty, hraje se od 10:15. A v neděli ve stejný čas vás chci pozvat. Pardon, takže teď koukám, že důležitá je upozornění, že příští neděli se hraje od 16:30. Takže budeme hostit MFK Dobříš, bude nastoupit opět naše rezerva, náš B tým a začátek zápasu ještě jednou upozornění.